Zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry UFC 3 a dneska nás čeká zápas o další pás proti Tyronovi Woodleymu. Takže jdeme zápasit o to, aby jsme asi měli dva pásy, což je určitě zajímavá věc. A budem další člověk po Conorovi McGregorovi, kdo je získá. Takže Tyron Woodley proti Tomášovi Pazorkovi. Podívejme se na to. Jasně, že to akceptnem. Že se pýtáš? Čo se pýtáš? Tak. Tréninkový kemp. Dáme se asi Blackburn Kickboxing. A nebo... No, tak si dáme si těch 6 tréninků, 6 týdnů tréninku si dáme. Víte se, kolik máme prašulí, máme 1 662 000 dolarů. Super fight, lightweight champ Pazurek moves up to challenge Woodley for welterweight crown. OK, Dana White na obrázku, ale náš zápas s Woodleym bude určitě zajímavý, protože Woodley je velký černý zvíře. Nic proti černochům teď, ale bojovat s černochama není zrovna takhle příjemný. Což o to? Trošku si vylepšíme clinch. Head movement, tak. Víte se, že máme staminu úplně to nejlepší, co může být. Skoro teda. Skoro. Nebudeme předbíhat. Ještě nám kapka chybí. Ale víte jak. Dáme promote. Já si tady posadím s Megan Olivy. Spolu poflirtujem. Je potřeba hodně ty média hrotit, protože víte, jak UFC je prostě celá jedna velká fraška mediální. Prostě bez médií by to ani nešlo. Protože média s tou dělají takové věci a prostě, aby ty fanoušky nalákali, tak prostě já to budu dělat taky pro média. Footwork nás to už máme. Jsme hodně ten submission, no, protože na to jsme prohrávali fakt hodně zápasů na submission. Když jsme se nedokázali ubránit žádným speciálním útokům na zemi. Ale postupem času jsme na tom zapracovali, no a teď už naše submissiony. O, nějaké focení, jo. Ty kokos. Mě tady lítá nějaká srajda. Minus 5 footwork, první zranění, ale... To není nic, co by nás vlastně nějak... omezovalo na našem výkonu. Tak, grappling 92. Head movement vylepšen. Tak, jak mám ještě týdnu přípravy. Si už to není konec. Poslední trénink. Poslední tréninky. Ještě potrénujem. Ty klinčíky tam hodíme, no.
Tak, jdeme na věc. Jdeme to rozfajtit. Český beast proti černému zvířeti. Very high fight hype. UFC 306 World Welterweight Championship. Woodley proti Pazurkovi. Saitama v Japonsku. No, jim pro zrovna v Japonsku, ale budíš. Necháme si naše černé kaťata. Ty nám přináší zatím kladné body výhry. A jdeme na to, no. Tolik fanoušků, tolik kladných zpráv na náš účet. Potom nám tady napsal nějaký tulen, nebo co je Ripouš. A nějaký Jeffrey KO, to by byl KO Jeffrey. Je to tu? Some paths must eventually cross. And as two of the greatest fighters in the UFC kept dominating their opposition, it was inevitable that this moment would come. When the octagon door closes for tonight's super fight, the talk will be over. And the entire sports world will come to a halt. This is no ordinary fight. It's a battle between two champions, willing to put their own divisional crowns on the line to prove themselves worthy to be on top. And when the dust settles, there can only be one winner, a king with two crowns. Tak, super fight, champion versus champion. Takže. Coming up next, the wait is over. We get to this matchup for the UFC welterweight division title. Tohle bude totální řežba. Doufám, že to neskončíme v prvním kole, jak tomu u nás bývá už zvykem. All right, the super fight is finally here. The UFC champion in all his glory trying to become a simultaneous two-division champion here tonight. This is a lofty, lofty perch. Few men or women have been on it. Let's see if he can complete his mission here tonight. As he steps towards this cage, he understands this is one of the biggest moments in his life, the biggest moment in his career. He is looking to take this biggest title. Moment he in his life, yes. His time is now. His preparation has gone perfectly. He is in outstanding shape. He has a great game Už plan. Jsme v oktagonu. He believes that he will emerge the new vyprodaná v champion of the world tonight after this fight. A teď přichází Woodley Tyron ze St. Louis, Americe. To vypadá dost drsně. Nebudem si nic nalhávat. As he makes his way towards the cage, his preparation has been perfect. He is in fantastic shape, had an amazing camp, and he believes that he který is in the lépe připravil na to become the tento new dogfight. Champion of the world. As he steps into the octagon right now, he steps in with a tento champion's zápas bude určitě hlavně o tom, jak oba dva aktéři trénovali, jak jsou připraveni na toho druhého, co předvedou. And now our tale of the tape for this welterweight championship. Jsme mladší, máme větší váhu, větší rozsah. Čísla hrajou pro nás, máme jaká stejnou váhu. Jsme mladší, mohli jsme být pohyblivější, těžko říct. Ale Tyron Woodley, to je legenda prostě. Rozhodčí dnešního zápasu je Yves Levin. This is the moment UFC fans around the world have been waiting for. Live from the sold-out Saitama Super Arena in Tokyo, Japan. It's time! Na představení obou dvou zápasníků v oktagonu. A první
český zvíře. Tomáš Pazourek, 23 výher, 2 prohry. Alias Kid Dynamite. Hodně nahypovaný, no a proti němu Tyron Woodley, americký bojový pes. 24 výher, 3 prohry, 1 remíza. Tak, vše připraveno k zahájení zápasu. Zápas začal. Oba dva začínají pěkně z ostra. Poprvé jsme šli k zemi. Jo, to jsou střelné kopačky. Really swung for the fences with that hook, but misses. Nice punch. Needs a high one. Well, he's got a strong jab. Missed with it there though, Joe. Zatím ho tady těžce okopáváme. A nesmí se zapomenout krejt. No ale už je Woodley šel k zemi. A teď první takedown. A podařilo se nám stát. Teď on Woodley zas byl dlobák. No. A knockout, ne, knockdown. Teď se oba vyměnili headkicky. Excellent movement and transitions here on the ground, staying busy. He's got a clinch. Back to the feet. Breakneme to. Oh, he missed that kick. And he connects there. Oh, landed that inside leg kick. Already a welt on his opponent. And he connects with the punch. Tak, já jsem dost dlouho nehrál, takže jsem trošku zapomněl ovládání. Tady by určitě hodně fungovalo to chytání nohy, ale už nevím, co to dělá. Ale přichází další knockdown. Konec prvního kola. No, co k tomu dodat? Vidíme napínavý zápas. Hodně takedownů. Opravdu se ani jeden nedává nic zadarmo a je to vidět v těch výměnách. To jsou neskutečné rány. Tady to Woodley skoro ukončilo jeho působení, možná i celé UFC kariéře, protože tahle rána na hlavu. Podle mě první kolo jasně pro Pazourka. Thank you very much, Carly Baker. Tak, je před námi druhé kolo. A opět. No, je to konec. Tak musíme od začátku, no.
Ted nás tam teda hnedka na začátku kola vypnul. Woodley nás poslal k zemi jako... jak pytel s... Hopem. Nebudem si nic nalhávat. Ale se do něj pustíme trošku zostra. Superman punch. Tady zatím nepouštíme moc Woodleyho ke hře. Ale podívejte se, nám dá jednu ránu. A my jdeme hnedka do prdelky. Žádný chytání, Woodley. A co je tohle? To je knockout! Je to knockout! Teď se nám to podařilo hodně rychle. A získáváme dvojnásobný titul UFC. Teď se nám podařilo to, co nám nepodařilo v minulém zápase. Ukončit zápas, když prostě spadl na zem. Ale tohle byla nádherná kopačka. I hned na skočení na záda. A další granáty na hlavu. Oh, to jsem musel zlomit vás, nebo já nevím. To byla raketa. A Woodley to neustal. Well, rarefied air in the UFC, he wins the super fight to become a two-division UFC champion. His future now undeniably in the UFC Hall of Fame. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine has called a stop to this contest at 1 minute 49 seconds of the very first round. Declare the winner by knockout and new undisputed UFC welterweight. Put a belt over his shoulder. He has become a two-division UFC champion here tonight. Rarified air. Only a select handful of guys in the history of the Ultimate Championship have won a belt in two divisions, and you can add his name to that list. Absolutely incredible what he accomplished in this arena here tonight. Neskutečný zápas. Ať to byl ten, co jsme prostě prohráli. I ten druhý, prostě klobouk dolů. Podařilo se nám to na výbornou. A prostě jsme to zvládli. Tak, další fanoušky jsme získali. Tolik peněz? No. Tyjo. Tak to se neděje McGregorovi, že už nechce boxovat, když získal takovýhle prachy. I'm Megan O'Levy and this is your UFC Minute. Remember when we were telling you that you shouldn't miss this past weekend's monumental super fight? I hate to be that person, but we told you so. The fans were buzzing, the world was watching, and the Saitama Super Arena in Tokyo, Japan was at capacity last weekend when the UFC lightweight champion challenged the welterweight title holder in an epic super fight. When it was over, he had silenced the critics and made history as one of only a handful of fighters to become a world champion in two weight classes. That's it for today. Stay tuned for your next UFC Minute, and I'll see you at the fights. Tak, to byla naše Megan O'Leary. Klasicky zase mluvila hlouposti. Což já nevíme. Očekávaný. Díky Jairi Rodriguezi. Tak dostali jsme nový kontrakt, Legendary Lifetime Fight Contract. Tak. Dostali jsme nový achievement.
No a potom už nám chybí poslední kontrakt a to je, nevím, Superstar asi, těžko říct, nevím. Nicméně, teď se s vámi rozloučím z tohoto dílu, pokud se vám video líbilo, nechte to první palcem nahoru, pošleně komentářem a zatím tedy, ahoj.